OK, takhle na začátku tady zase projdeme takovým tím tutoriálem a my bychom měli otevřít ty dveře. OK? Poprvé v historii tady té hry jdou otevřít tady ty dveře. Tady zavřeno, musím najít nějaký klíče, aby jsem se dostal ven, to nemůžu vylíst oknem. Jako jsem to dělal vždycky. Vývojáři si řekli, ne, tentokrát nepolezeš oknem, porty, dobře, tak já nepolezu oknem. Vypadá to docela jako nějaká ubytovna, nebo nějaký fakt jakoby špatný motel tady ten barák. Ne, pán tady jde fajtovat, ty vole. Něco se zkazí a ono zase chytne, to je úplně jasný. Trevo nebo něco ne? Jim se to rozbilo? To je fakt ta zmrzlina tak hnusná, brácho. Já bych si třeba dal, jako. Proč mu nejdeš pomoct, ty vole, když už jsi zachránil dva? Teď ani nevíme, co se pořád je stalo, ale myslím si, že všichni asi víme, co se stalo. Teď jsem si vlastně vzpomněl, jak to minule skončilo. Skončilo to tak, že toho prvního jsme zachránili, ale on byl dement, takže neskočil z té dodávky nebo z toho zmrzlinářského vozu a zůstal tam. Zavřu se tady. Na první pokus, prostě nějaký obchodní centrum, kam bychom dneska nemohli, nebo když už jo, tak s rouškama, ale maximálně tak do Alberta. Když jsme u toho shopping centra, v popise vrát odkaz na merch, já vím, dlouho nebylo video, nemá to vůbec nic společného s tím, že jsem línej. Počkej, proč to mluví španělsky, what? Nebo mexicky? Nehrála tam ta hudba, jakože za mnou jde, chápeš? Za to já nemůžu zlady to. Proč tam nehrála ta hudba? Tomu týpkovi je třeba 10. Teď by to tady prolez, já bych to prolez se svýma 100 kilama. Dobře, nejde tam. Nevím, proč tu hlavu dávám takhle dolů, když to stejně nezmění vůbec nic, ale chápeš, pro dobrý pocit. Jo, dobrý, zavolej ty cajty, vole, nestěžuj si tady na svůj dementní práci, vole, nikdo jiný za to nemůže, můžeš za to ty sám, už si ho trochu líp od René Danga, pochopíš to, bráško. No, dobrý, nějaký keci, nevím, jestli tu policii vůbec zavolal, ale OK. Pádně donuty jsou zavřený, tak to se moc úplně neužiju. Tady to obchodní centrum, když mají zavřenou donutárnu, brácho, podíváme se potom na nějakýho Nema. Podle mě ty věci, které sebereme, ty vole, já jsem se... Budeme dělat, jakože se nic nestalo, že jsem tady nezapištěl skoro jako holka. Prostě jsem paranoidní. U hororových her je potřeba být paranoidní. Ty musíš jít tudy. Fakt ti moc děkuju, kámo. Tam tudy, kudy já potřebuji utíct, tak tudy vždycky musí jít ta záporná postava, která nás musí chytit. Jak se máte? Cachtáte si tady? Tomu týpkovi, vole, nějakýmu... No hate, nechci být ofenzivní, ale prostě tady tomu milovníkovi burítá se prostě nelíbí práci, kterou dělá a očividně mu je jedno, kdybych tady asi něco rozbil, nebo nevím, tak jsem to pochopil. A teďkom potřebuji se zbavit tady toho blbečka. Pojď brácho, poběž za mnou, já ti tady uteču, oběhnu to tady jak pán, on se vrací zpátky. Bože proč, počkej, já to stihnu. Nestihnu, mám pro tebe takovou speciální věc, jdem rád nahoněnou, ty zůstaneš tady, já tady oběhnu tady to. Ty mě ztratíš, protože jsi úplný dement a já ti ujedu. Tady je zavřeno, je mi to úplně jasný. Počkej, co to je? Oh, to je nějaká tajná stěna. Nice, dělej, utíkáme. OK, jsem někde v nějaký tajný části tady té hry. OK, já tady potřebuji nějaký klíč, tak to je super. To je super, já nevím, co mám teď dělat, brácho. Oh no, můžu nějak, tak nic no. Počkej, můžu tady skočit? Že by mě nechyt, že bych to bugnul? Už jsem si myslel, že to totálně občůrám tu hru. OK, nemůžu, počkej. OK, dobře se mi ho povedlo oběhnout. Tady vidíte, jaký jsem skvělý hráč, dámy a pánové. Tady vidíte, jak mi to jde, jak mi to pálí, brácho. Jsem udělal kličku, týpek vůbec nechápal, kde jsem. OK, můžeme tady zaběhnout do metra, kde očividně bydlí nějaký bezdomovci. Docela útulný. Představte si, že bych tady měl takhle studio. Je to podobně osvětlený, jako to mám osvětlený tady já. Myslím si, že by se na to každý rychle zvykl. No až asi na mě, protože to tady vypadá docela smradlavě. Oh, ty vole. Oh, kámo, úplně mě píchl u plic. Teďkon, jak jsem se lekl. Ty vole. Teď jsem se fakt jako vylekal, jakože extrémně. OK, ale teď nevím, kudy mám utíct. Kámo, mě fakt úplně reálně píchlo u plic. Normálně až u srdce mě bodlo. Tady něco leží, co pak to je? Jo, počkej. Ne, to já je přinastavím teď. Nestojte na železničním přejezdu, protože se vám může stát přesně tohleto. OK, nečekal jsem, že moje první smrt bude taková, že mě zajede metro a hlavně jsem nečekal, že budu mít nějakou jinou smrt než jenom první. Jo, stihl jsem to, yes, stihl jsem to, kámo.
Kdo jiný by to stihl než já, jenom já, protože já jsem tady král. Nikdo jiný by to nestihl takhle. Protože já jsem pán hororovej, brácho, na to nezapomínej. Jo, počkej, nemusím tady náhodou něco vypnout nejdřív. Ne. Tady v té boudě bude něco, čím budeme tady moct ty kole posunout a on místo toho, aby jel tudy, pojede tudy. Je to o něco jiný, tady to tady předtím ne... Počkej, tam spí nějaký bezďák. Týpek bude potřebovat boty, kámo. Týpek nemá boty. Čapneme boty, ty tady nehoukej, ty vole, protože mě vždycky vylekáš. A loket do hlavy třeba nechceš? Kámo, on potřebuje ještě něco. On potřebuje kulicha, nebo co? Teď máš kulicha na hlavě, ne? Nebo to je účes jako Drake? Ne, to je jenom debilní účes. Dobře, týpeček nám očividně nedá. Jakoby držbu Facebooku. Tím, že nám nedá, jsem jako myslel, že nám nedá ten klíč, kdyby to čirou náhodou někdo pochopil špatně. Výborně, prosím, ať tady něco je. Super, nic tady není. A hele, tamhle, blbeček, nazdar, máš ukouslou hlavu. Ježi, já tady musím vybírat ještě nějaký odpovědi, já jsem byl rád, že nemusím umět anglicky. Tvoje sestra, nevím, ok, yes, he, her, just day after you, blablabla. Dáme dvojku. I'm not afraid of that stupid ice cream maker. How did you not tell me that Rod had my sister? Are we not friends anymore? Odpovím mu na nějaký blbosti, já si myslím, že mám konkrétně udělat nějaký pořadí odpovědí. Yes, I mean not, I mean we're friends, yes, dám yes. You and I are not friends anymore. Dobře, zkusím to znova. Crazy, what are you talking about? Leave me alone. Čekaj, co crazy? Co jsem udělal, když jsem nic neudělal? Ježiši, já se s ním nechci povídat, vole, s krabicí retardovanou, vole, že se ho nebojí, ale schovává se v krabici jak dement. Jo, bla, byl si svoje kraviny, já dám jedničku. Oh no, fish got away. Dobře, tady mám chytit tu rybu, rychle. Pojďte rybičky. Chytněte se rybičky. Tak. Jsem zvědavej. Chytí se? Nechytí. Já nevím, co mám dělat. Já chci prostě tu rybu jenom chytit. Ukážu té hře a ta hra. Ne. Ty budeš trpět a já jenom. Život, brácho. Co jsem Dexter Morgan, abych tady vykopával to, mrtvoly nebo hroby? Jo, takže Rod, takže tohle to je ten, kdo je schovaný v tom obleku. Týpek, co má komplexy. To je ten, co šikanoval v minulých dílech. A nebyl jsem si jistý, jestli je to on nebo ne. In that case, I'll leave this to you. It has been written by your own mother. Počkej, co? Tady ten týpek, co tady sedí, je pán. OK. Tak to byly hodně Lidl efekty. On se tady staknul. Ach jo, to je debílek. Počkej, já zkusím oběhnout. Sleduj. Tohle se jen tak nikomu nepovede. Ne, on mě viděl. Prosím, ne. Počkej. Já jsem tu lopatu. Teďkon, kde je lopata? Já tu lopatu nechal v tom obchodním centru, tak to je výborný, no. Kámo, máš trošku problémy s kyčlama, nezdá se ti? Jsi v pase širší než delší, ty vole. Dobrý, tak tady máme klíč od toho stromu na domě, cože? Konec hry. Počkej, já ho zkusím přechytračit. Oh, nekecej! Ale nevím, co s tím mám jakoby dělat reálně, já to nechám tady na tom ohni. Hodím to tady takhle, chudák ryba. Jo, nice! Počkej, my zachráníme. Nebo jeho, nebo ho, já nevím, je to ona, ne? A to je to, že já tady vyhodím toho koníka. Kdyby kámo se sekl tam nahoru na tom světle, to by byl hodně velký průser, to bych musel hrát od znova. Tak, máme tady bodky do robotky, bráško. Nekecej, já ukrad motorku, kámo. Tady zastav. Ne, kam jedeš, vole? Jo, jedu správně, jsem se lekl, že úplně blbě. Konec. Bad luck, little man. No, vole, neříkej mi bad luck, vole, asi to sám vidím, ne? A co potřebuješ po mně, vole? Jedeme hezky do cirkusu za panem Homelessákem, já tady přeskočím zase tu ukázku. O, 15. narozeniny. Tady je rok už je v pubertě, brášku. Kamu Evil Nun, nekecej. Tohle to není žádná hloupá vymyšlená teorie od nejmenovaného slovenského youtubera, ale kámo Evil Nun je teďkon fakt jako bez jakýkoliv hloupý teorie. Je nejspíš matka Ice Creama. Tak to mě extrémně překvapilo tohleto. Tak, jeden kůň, skočím ho tam šoupnout. Co jsem ale mega fakt jakoby nečekal je to, že to má fakt nějakou spojitost s Evil Nun. Oh my god. No jasně, jsi mě všiml, tak pojďme. Já prostě uteču k tomu autu a počkám, až ke mně ten týpek přijde, já se s tím jakoby nebudu nějak to. Teď se podíváme na ten konec, dámy a pánové. Tady myslíš vážně, ne? Že takhle to skončí?
Game complete. Ještě to ale nevypínej, protože teď se podíváme na tajný konec tady té hry. Oh. Ne, ne. It's over. Finally. Ne, ne. Time is over. Ne, ne. Finally return with my kámo, precious. Ne, ne. Oh shit. Kámo, tak ten konec jsem nečekal, nejspíš se asi můžeme těšit na novou Evil Nun, pokud jsem to tak nějak pochopil. Každopádně, dámy a pánové, tohle je všechno pro tady to video. Pokud se vám líbilo, budu velice rád za váš palec nahoru. A když tady zanecháte svůj palec nahoru, tak se rozhodně můžeme příště podívat na další hru od tady těch tvůrců, protože rozhodně nějakou další takovouhle hru budou plánovat, protože už je to několikátá hra v pořadí, která má velký úspěch, zatím jsme každou natáčeli a každá se vám líbila. Budu taky velice rád za každý odběr, zvoneček, když tady to video nasdílíte, když se podíváte do popisu videa, kde máte odkaz na tady ten skvělej merch a když si ho objednáte, budete patřit do naší silný opičí rodiny. Takže neváhej, objednávej, budu taky rád za follow na Instagram, když se podíváš na předchozí videa, já se na vás budu těšit do dalšího videa a zatím čus.